tom, jak to všechno bylo, jak to je a jak to bude. Aby se naplnilo proroctví Nostradamovo. Příběh lásky a nenávisti, oddanosti a pomsty, štěstí a závisti. Příběh rozkvětu a zániku jedné osady ztracené kdesi v horách na konci světa. Příběh temných lidských vášní, které postrkují svět k jeho neodvratnému zániku. Český film, který musel vzniknout, neboť takto viděl, napsal a snad i natočil sám prorok Nostradamus.